Dobrý den, vítám všechny posluchače a diváky u dalšího dílu našeho podcastu Vysoké napětí. Dnes je tady se mnou jako obvykle Michal Pur. Čau. A vzácný host, vědec, vědec, který se zabývá velmi dohloubky tématem, které dneska otevřeme, Vladimír Wagner z Ústavu jaderné fyziky Akademie věd. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A než jsme začali, tak jsme se tady bavili o spoustě témat. Bylo to přistání na měsíci, bylo to, bylo to celá šíře toho, v čem nás Čína předběhne, ale my dneska zůstaneme zůstaneme u toho, čemu se věnujete také, nebo především, a to je jádro. Hlavním tématem energetiky v Evropě je dekarbonizace, prostě vlastně tohle jedno slovo, velmi ve zkratce ovládá dění teďka kolem nás. Dá se dekarbonizace, nebo jak dosáhnout dekarbonizace v evropské energetice, podle vašeho názoru? Takže já napřed malinko opravím, já dělám hodně takový základní výzkum jako v té oblasti jaderné fyziky a řekněme souvislost s jadernou energetikou, to má tu, že se zabývám takovým těmi, řekněme, studií pro pokročilé jaderné technologie, jako třeba jako to uzavření palivového cyklu taky a hlavně teda využití neutronů pro transmutaci těch Řekněme, aktinidů, které vznikají to a jsou tom... <laughs> Ne, to jsou ty, které vznikají právě v tom vyhořelém palivu a jsou teda tím nejhorším, řekněme, to, co potřebujeme, jako třeba by bylo nejlepší spálit a využít a abychom to nemuseli toho tolik strkat podzem. Ale pochopitelně se zajímám i o oblast jaderné energetiky obecně a o tu, kterou teď využíváme. A teď k té otázce. A Jak dekarbonizovat? To, to je to podle mého názoru, a řekněme, mám to do určité míry podloženo svými znalostmi. Tak bez jaderné energetiky nepůjde v celosvětovém měřítku a v Evropě taky. A v našem měřítku taky, protože my nejsme ani velice vodnatá krajina jako Norsko, nemáme ty geotermální zdroje jako Island, takže těžko můžeme bez jaderné energetiky se obejít, bez těch fosilních paliv a bez uhlí. Takže můj názor je, že bez jaderné energetiky k tomu nízkoemisnímu mixu prostě nedojdeme. Nicméně, teď se uvažuje o dostavbě bloku, to asi ještě rozebereme. Už je na něj notifikace od Evropské komise, blok v dukovanech. Padají i názory, že je to strašně drahý, že se to nevyplatí, ale mě by zajímalo, kde se vlastně stala ta chyba podle vás, že dřív to šlo, dřív šlo postavit jadernou elektrárnu ještě hluboko, v podstatě za komunismu, pokud je o Českou republiku, jasně. Uh, Temelín byl dostavěný až, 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 po revoluci, ale ten projekt je mnohem starší. Uh, kde se to stalo, že Evropa najednou není schopná postavit jadernou elektrárnu? Jasně víme, že se staví Hinkley Point, uh, staví se Flamanville, byla dostavěná finská elektrárna, jejíž jméno je tak složitý, že ho vždycky zapomenu. Polkilu a to. Oh, přesně <laughs> tak. A jinak nic, Mochovce jasně, byly dostaveny taky konečně, ale proč? Proč se tohle děje? Uh, takže já bych možná ještě udělal jednu opravu. Jasně. Uh, ty dukovany 5, to není dostavba. Jasně. To je v podstatě výstavba nový elektrárny, která v principu, a teď zase řeknu, bylo by nejlépe, kdyby to bylo co nejpozději, uh, tak nahradila ty staré bloky, které tam jsou a zároveň to je to, proč se někdy říká ta dostavba, je, že ona poměrně dlouho a doufejme, co nejdéle bude tenhle ten blok jako fungovat společně s těmi starými bloky. A teď k té vaší otázce. Já myslím, že tam jsou dva aspekty. Jeden aspekt je, že ta jaderná energetika byla extrémně úspěšná. Takže když já se třeba podívám na Francii, tak tam opravdu během, řekněme, 20 let trošku to možná přeháním, ale ta reálná výstavba tak trvala 20 let a za 20 let jako Francie dospěla k tomu, že měla 75 té elektřiny z, z jádra. Takže to byl jako obrovský úspěch. No a stavět víc a víc už nebylo potřeba. Zároveň, jako se ukázalo, protože Francie to začalo stavět s tím, že byla ta ropná krize. Čili byla ta otázka a zároveň i takové ty představy, že ty fosilní zdroje dojdou a podobně, které se v té době objevovaly, tak v podstatě se nesplnily. Čili najednou bylo dostatek fosilních zdrojů, ty jaderné zdroje třeba v té Francii jako by byly v podstatě postaveny všechny a nebylo potřeba je stavět, takže ve Francii se výstavba úplně přerušila. A to znamená, že se přerušili i ty, ten proutěk znalostí a to, že v podstatě se ztratili ti odborníci. Druhý, druhý aspekt je, že, jak jsem říkal, že se ukázalo, že ta energetická krize nepřichází a zároveň Začal takový ten pocit celé řady složek ve společnosti, že ta energie je v podstatě dostupná, že nepotřebujeme mít tu nebezpečnou jadernou. No a to znamenalo ty, řekněme, velice intenzivní a aktivní hnutí proti jaderné energetice, které nerozlišovaly hlavně mezi jadernými zbraněmi a jadernou energií a pochopitelně taky dalším důvodem bylo že řekněme byli byl černobyl a řekněme tyhle ty protijaderné aktivistické hnutí měly řekněme i možnost jako ukazovat na tenhle ten příklad a ty bezpečnostní a řekněme tlačit ty bezpečnostní aspekty uh, natolik silně, že vedly i k té, řekněme, finanční, větší finanční náročnosti v tomhle tom oboru. Uh, takže Evropa měla uh, až, řekněme, 25 elektřiny nebo i více uh, z jádra, uh, měla uh, z těch uh, dalších uh, zdrojů, uh, takže v principu Evropa poměrně dlouho uh, nepotřebovala nutně stavět nějaké nové zdroje a řekněme, mohla potom i, pochopitelně se zlepšovaly parametry, jak fotovoltaiky, tak i těch větrných, takže to, a to je velice dobře, takže mohla využít tyhle zdroje, takže se dostala do situace, kdy to jádro tolik nepotřebovala a prostě ho nestavila. Ještě se vrátíme určitě k výstavě, tam máme spoustu otázek, ale já bych přeci jenom trošku odbočil. Mm -hmm. A jak to popisujete, tak my jsme vlastně blížíme se ke konci nějakého cyklu, možná životnosti velké části těch jaderných elektráren. V Německu nějaké zavřeli, v Belgii chtěli taky, ve Francii Hudáci to museli znova svařovat celý prostě. To, co popisujete, tak je z mého pohledu takový konec jedné éry. Teď je tam nějaká mezera. Sám jste říkal, odborníci zmizeli, fakulty se pozavíraly různě po Evropě. A jak podle vás v ideálním případě vypadá v takovéhle situaci energetický mix? Je tady tlak na pokud možno okamžitou dekarbonizaci. I kdyby teď všichni začali stavět, nedovedu si představit, že v nějaké dohledné době budou v Evropě stát nové jaderné zdroje funkční. A zároveň je potřeba to poměrně rychle něčím nahradit. Třeba v případě Česka. Takže tady ještě možná, vy jste mi teď jako nahrál. Jsem s tím. Protože já jsem ještě nemluvil o třetím aspektu, který způsobil tu situaci, kterou máme a že se to jádro nestavělo. A to je to, že se ukázalo, že ty jaderné bloky mohou velice bezpečně a velice dobře fungovat daleko déle, než se předpokládalo. Protože prvotně bylo, no tak budou 30 let a pak se budou měnit. Teď se ukazuje, že můžou běžet i 60, dokonce i více. Let. Takže není úplně pravda, že jsme v období, kdy se ty zdroje budou zavírat. Takže třeba ve Francii, tam velká část těch zdrojů se dostává do 40 let, jako toho provozu, ale pořád má před sebou 20 let. To je ten důvod, proč řekněme celá řada evropských zemí na základě té situace, která teď je, tak prodlužuje životnost těch svých bloků. Například Finsko, ty jaderné bloky, které jsou stejné, jako my máme v Dukovanech. Tak dostali licenci na provoz 70 let a předpokládají, že by možná měli běžet 70 let, pokud uvidíme, oni jsou starší než ty naše a dokonce mají horší nádoby, my máme lepší, my máme ty naše, které byly vyrověny u nás, ale čili vypadá to, že když to poběží těch 70 let, tak i my třeba ty dukovany bude moci provozovat 70 let. Takže není to, v té Evropě se naopak teď ukazuje, že ty jaderné bloky budou fungovat déle. U té Francie tam ten problém byl Trošku specificky a do značné míry podobně jako třeba v Belgii nebo v některých jiných státech, to bylo způsobeno tím, že vlastně ten provozovatel nebo hodně ovlivněno tím, že ten provozovatel v podstatě nevěděl, bude to teď muset zavřít anebo se o to má starat, že to poběží dalších 20 let. No a do, do posud to bylo tak, že ve Francii byl taky tlak. No my to po těch 40 letech zavřem, jádro se sníží z 75% na 50% a jadernou energetiku přestaneme využívat. Čili obrovský tlak na tohle. Teď se situace totálně změnila, no ale ten, řekněme, takový ten pohled, že ty bloky už vlastně dožívají a že je máme odstavit, tak vedlí k tomu, že ta péče nebyla taková, aby Uh, prostě uh, jsme se vyhnuli těm problémům, které tady byly. A když se podíváte tedy na tu aktuální situaci, uh, jak jsem říkal, nové jádro třeba v Česku dlouho nebude stát, je tlak na vypínání uhelných elektráren poměrně rychle, ten tlak je nejenom, řekněme, z Evropy, ale i biznisový, protože prostě se to přestává vyplácet. To znamená, co se v takovéhle situaci nabízí? Takhle, takže já k tomu pochopitelně souhlasím s vámi, že výstavba těch jaderných zdrojů je poměrně dlouhodobá. To není něco, co se postaví hned, takže nemůžeme čekat, že jo, Dukovaný první blok se očekává v, 30, v roce 35. 36, ale spíš to bude později. Takže je tady, je tady, řekněme, hmezera a i ty další bloky v jiných státech nebudou. O moc dřív. Na druhé straně, vy jste řekl, že ty uhelné elektrárny jako se tlačí na jejich uzavření, a i ekonomicky. Jenomže ta ekonomika není dána reálnými parametry těch zdrojů nebo reálnou nutností a cenou, ale je dána čistě, řekněme, takovými. Politickým politickými a ekonomickými rozhodnutími, kdy se stanoví cena emisních povolenek nebo v podstatě se řídí ten trh s emisními povolenkami, aby se vytlačil. Uh, ovšem, uh, jestliže se podíváme na to, třeba když u nás diskutujeme o tom, uh, jestli teda dát kapacitní platby nebo nějakým způsobem řešit ten problém, aby se třeba ty uhelné elektrárny daly dále využívat pro tu kompenzaci v době, kdy nesvítí, ne, nefouká, až do té doby, než se postaví ty jaderné, například třeba do toho roku 36 nebo do to, to, toho roku 40, tak ano, když budou emisní povolenky tak jak, tak, jak jsou, tak nemá cenu, nebo v podstatě ekonomicky, pokud si ne. ne nezískáme notifikaci na to, abychom ty uhelky mohli provozovat jako v tom režimu třeba kapacitních pladeb nebo nějakého jiného typu financování, tak prostě musíme, nebo budou ti provozovatelé zavřou. Ale už se neřekne druhá věc. Nedávno byly schváleny na evropské úrovni, řekněme, opatření proti emisi metanu, které mají řešit ten problém, že třeba produkce, doprava plynu vede k produkci metanu a i to by se mělo do těch emisních povolenek, které jsou spojeny s plynem, započítat. A už teď ten plyn díky těm emisním povolenkám na tom není o moc lépe než, než to uhlí. A v případě, že se započítávají ještě ty emise metanu, jak to teď z té Evropské unie vypadá, tak u toho ten plyn bude úplně ve stejné situaci. Takže je docela nesmyslné postavit ten plyn, získat pro něho notifikaci, kterou, která je úplně stejná jako na, ten, na to uhlí, a řekněme nahradit ten, to uhlí tím plynem. Takže třeba můj osobní názor je ten, že by se mělo to uhlí využívat až do té doby, než teda nahradí, nahradí ty nízkoemisní zdroje prostě nezavírat ty naše uhelné elektrány předtím, než za ně budeme mít nízkoemisní náhradu. Teď vyšla nová studie, možná jste ji četl, kdy tam bylo jasně řečený, že ten lokálně spálený uhlí je míň emisně náročný, než samozřejmě ten dovezený LNG, LNG skapalněný plyn. To ale neznamená, že se to nestane. To neznamená, že se to nestane. Protože to jako nedává smysl jiná jo. věc. Jako druhá věc je, že potom k čemu to povede. Protože když tady bylo zmíněno, že já jsem říkal, že je postav, třeba postavit tu nízkoemisní náhradu, tak když se podíváme na tu výstavbu těch jiných zdrojů, než jsou ty jaderné, tak z těch nízkoemisních je to v podstatě jenom fotovoltaika a větrné. Uh, větrníky u nás se nepostaví rychleji než jádro. Protože prostě, když Svoje se podíváme tak, jak, jak, to, jak, to, probíhá, jak se to reálně realizuje, uh, zároveň jako uh, ono... Zároveň součet jejich výkonů uh, asi, i kdyby se to stavilo souběžně, to jádro nenahradí. No to pochopitelně, to vůbec hlavně ještě v souvislosti s regulací sítě a všechny tyhle věci, protože pokud by měl ten vítr nahradit ty jaderné zdroje, tak musí být, to nemůže být jenom ten vítr, ale musí to být něco, co vyřeší tu akumulaci, anebo tuhle tu náhradu. A to, pokud řekneme, že to nemají být fosilní zdroje, tak v podstatě zatím řešení není a řekněme vodík, o kterém se hrozně diskutuje, tak to je pořád jako vize budoucnosti, jako pro, jako reálně využívaný. Takže tohle to je opravdu otázka velmi, velmi otevřená. Pokud se podíváme na fotovoltaiku, tak ta lze ten daný výkon jako postavit poměrně velice rychle. To je vidět z té naší zkušenosti v roce 2010. A teď pochopitelně by to taky, pokud dovezeme dostatek levných čínských těch, tak se to tady postaví uh, poměrně velice rychle. Ale zase uh, to povede k tomu, že bez té, pokud není vyřešena akumulace, uh, tak to nevyřeší uh, tu uh, potřebu, uh, kterou uh, vlastně potřebujeme pro náhradu uhlí a případně kterou bychom chtěli. Řešit tím jádrem v kombinaci třeba s těmi obnovitelnými zdroji. A když se vrátím k jádru, tak uh, každá ta část nebo segment energetiky zažil nějaký rozvoj, nejvíc asi právě ty obnovitelný, přestože se furt motáme hlavně u, u větru a u slunce, ale zažila jaderná energetika nějaký rozvoj, protože když se podívám na to zadání, k výstavě jednoho, duku, jednoho bloku v dukovaných tak to je v zásadě furt stejná technologie. To je pořád klasický reaktor, který stojí v temelíně, který stojí v Dukovanech. Už předtím. Je možná o něco modernizované. Je tam nějaký rozvoj, že bychom třeba jako šli šli víc dopředu. No tak ale, jako takhle, to je trošku, když já bych tě řekl, no tak jako ty, ty solární, ta fotovoltaika, no tak to je něco podobného, jako bylo, řekněme, už na těch družících určitý, jenom to cena, učíte, šla, dolů cena a šla dolů. Jako, u to, u to jádra a u těch větrníků, no tak to je pořád se otáčí vrtule a <laughs> jako není nic. Jinak pochopitelně ty moderní reaktory třetí generace, tak jsou teda dramaticky, ať už v bezpečnostním, tak řekněme v té produktivitě a i řekněme, jakým způsobem se s nimi pracuje a i třeba řekněme, v počtu lidí, který potřebujete na to, aby jste zajistili jejich provoz. A všechny tyhle ty věci tak jsou dramaticky odlišné od těch, které, které byly. Pochopitelně ten princip je stejný. Ale ten princip jako konverze větru na elektřinu ve větrných elektrárnách je taky jako stejný. Jo, vylepšují se materiály, materiály se vylepšují i v těch jaderných elektrárnách. Takže to je tak trošku neúplně fair diskuze. A pokud si vezmeme nějakou, kdy byly ty velice rychlý rozvoj, tak tady právě to bych ještě jednu možná věc zmínil. No, to jste mi taky docela dobře nahráli, že ten velký rozvoj té jaderné energetiky, ten vzestup jako a růst výkonu, kdy ta Evropa dospěla k tomu, že se produkovalo velká část nebo elektřiny právě z těch jaderných, jaderných zdrojů, tak proběhla vlastně mezi těmi 60. až 90. lety, kdy teda jako byl velmi vysoký nárůst a pak teda došlo k jisté saturaci, kde to zase bylo způsobeno, jak jsem říkal, že ta Evropa byla do jisté míry jako nasycená. V Americe se ukázalo, že má obrovský zdroje plynu, takže nebyla ovlivněna ten řekněme boom té jaderné energetiky. Byl do značné míry dán právě tím těmi problémy s fosilními palivy v té době, čili tím ropným, ropným, ropnou krizi. Uh, u těch obnovitelných zdrojů, uh, tak dochází teda k tomu uh, velkému růstu teď, ale uh, taky dojde k tomu, vlastně, že se dostane do té oblasti saturace, kde už řekněme, ta výhodnost toho využívání nebude tak dobrá. A tady zase třeba vidíme uh, renesanci jaderné energetiky a zatím teda v těch státech, které potřebují velké množství uh, energie, jako je třeba právě ta Čína nebo některé ty rozvojové státy. No a v tomhle tom případě zase tam dochází teda k tomu rychlému růstu. V té Číně dochází k růstu jak v jaderné oblasti, tak v těch obnovitelných zdrojích. No a i uhelných fosilních. I uhelných, těch je tam nejvíc nainstalováno, myslím, loňský rok, co kdy bylo. Ale když vás tak poslouchám, je to asi logické, vzhledem k vaší profesi, vy jste přesvědčený, že to jádro bude vlastně to řešení v kombinaci s těma obnovitelnými zdroji? Ne, podle mě žádný jednotlivý zdroj není e, ideálním a, jako řešením. My potřebujeme vytvořit efektivní mix, který bude odpovídat našemu naší geografické poloze. Čili zase ani, e, řekněme, mix e, není Stejně vhodný pro uh, různé regiony. Norsko určitě bude mít úplně jiný mix než, než má Česká republika, a i třeba Německo, vzhledem k tomu, že má. Mořské pobřeží, tak v tom využití třeba toho větru má úplně jiný potenciál, stejně jako zase jihoevropské státy mají daleko větší možnosti ve využití toho slunce a můžou využít třeba i ty sluneční tepelné elektrárny. Dobře, skočím vám do toho. Vy jste tedy přesvědčený, že Česko nebo ty jednotlivé země mají být energeticky soběstačné, že? I v rámci toho evropského trhu je výhodnější uh, řešit to na menším geografickém území než na tom celku. Uh, já si myslím, že zase uh, ani jedno uh, není, uh, jako uh, řekněme, uh, měly by být obojí tendence. Je to asi něco, když se říká, jako jestliže já chci pomáhat někomu, tak musím hlavně zajistit své potřeby. Čili... To znamená v tom letadle nejdřív dát dítěti... Teda nejdřív dát Přesně sobě tak, masku sobě, abych mohl zachránit dítě. Případně jako opravdu, to se krásně ukázalo i během covidu, že v podstatě, když všecko, veškerou výrobu, jako léčiv a všeho necháme jako jinde a necháme si to přivážet, tak se můžeme dostat do velkých problémů. Čili, můj názor je ten, že pochopitelně by se měla využívat jako spolupráce a měl by být do, do jisté míry, jako jednotný energetický systém Evropy, na druhé straně jako ty velké transfery, o kterých se tady mluví. Uh, tak pokud by to mělo být tak, jako, jaká je některé ty představy uh, o využívání čistě obnovitelných zdrojů, že na jihu se bude vyrábět a sluneční, na severu se bude vyrábět ta větrná, a k nám se to bude jenom dopravovat, uh, tak v tomhle v tom případě to je řešení, které uh, ani ekonomicky, ani řekněme uh, jako technicky uh, jakoby vedlo k obrovským problémům. A řekněme, já vždycky říkám takový ten příklad, tak si představte, že budete ze Španělska tu energii sluneční transferovat do Česka. Půjdete přes, ta elektrická vedení půjdou přes pole francouzských zemědělců. Vy si dovedete představit, že francouzští zemědělci jako a nebudou mít z toho nic, protože výroba bude ve Španělsku a spotřeba bude v Česku. Ono už teď, když je to v rámci ze severu Německa na jich Německa, tak je obrovský problém, jako tyhle ty transfery jako postavit tam vedení. Takže představa, že by se tyhle ty transkontinentální jako postavila a řekněme, měli by ekonomicky i jinak smysl, tak je poměrně ne příliš realistická. A další věc je, že pochopitelně pak se ten systém stává extrémně citlivým na jakýkoliv jako katastrofy a podobně. Protože když ty zdroje nejsou relativně blízko, tak prostě to přestává, začíná být problematické. A tady bych ještě narazil na jednu věc, protože když někdo, řekněme, kritizuje jadernou energetiku a říká, že všechno vyřeší OZE, tak na jedné straně říká, no tohle to jsou ty decentrální zdroje a my uděláme totální decentralizaci, všechno bude decentralizovaný a tím pádem jako proto má to OZE jako obrovský výhody, že teda bude decentralizovaný a budou všechny ty zdroje blízko. A na druhé straně řekne úplně naopak, jakože teda OZ to vyřeší tím, že bude ta extrémní centralizace, čili že se budou transferovat jako obrovský výkony přes celý kontinenty. Jo, a to je, to je, ta věc, jako kdy já vždycky, když mi někdo začne říkat, jako my jdeme v té energetice do té decentralizace úplně totální a že ty velké zdroje jako zrušíme a podobně, tak jim vždycky říkám, no ale tak se podívejte, ona nejen, že jde, ta decentralizace se prosazuje, ale zároveň se prosazuje stále větší a větší centralizace. Protože jestliže Bavorsko mělo původně jaderné elektrárny na svém území, tak nyní ty elektrárny někde na severu Německa a je závislá na těch. Možná za mě poslední věc. K této oblasti pak my jsme mířili k budoucnosti energetiky a k těm modulárním reaktorům to nás hodně zajímá. Ale uh, výtku asi nejčastější, kterou slyším, k tomu, co říkáte, je postavíme tady spoustu bloků vdukovaných v Temelíně, ale to je strašně drahý. Teďka v létě ta cena elektřiny bude nízká, protože všechny oze pojedou, ale my vlastně budeme muset vyrovnávat tu soustavu poměrně neflexibilním zdrojem, což tvrdí odborníci někteří, je jaderná elektrárna. Jak jaderná elektrárna je nebo není flexibilní v rámci řízení? Takže tady bych jako trošičku jako korigoval tuhle tu představu. V současné době, když se mluví o tom, třeba, jak Čes jako prodává svoji elektřinu, tak se říká, že dominantní část elektřiny má prodánou v podstatě na tři roky dopředu. Takže, jestliže má ten provozovatel ty e, stabilní zdroje, čili má řekněme ty jaderní elektrárny, tak si a další třeba které doplňují, tak si může dovolit, jako uh, prodat řekněme 80-90%, řekněme dopředu, protože ví, ano, může být nějaká porucha, To se ne, tam musí mít nějakou rezervu, jako kde tohle, ale prostě ví, že to bude moci dodat. Na rozdíl od těch větrných a solárních elektráren, kdy prostě nevíme absolutně, jaké je počasí. Takže mu nehrozí riziko, že když nebude foukat, nebude svítit a bude extrémní cena elektřiny a on nasliboval, tu elektřinu, tak ji nebude moci dodat a bude muset i za draho nakupovat. Čili to je ten důvod, jo, čili to základní zatížení, čili i ty nové bloky jako převážnou část jako na té, i na té burze budou prodávat v takzvaných forwardech, čili dopředu, a budou je mít prodané a budou to moci prodávat, a budou to mít moci na stabilní cenu. Čili jestliže nebude foukat, nebude svítit. Na a bude. No ne, no oni můžou to prodávat a dostanou za to tu cenu, řekněme, která je, řekněme, 100 euro nebo podobně. Pak se stane, že v, v té dané době jako nebude svítit. A tím pádem jako budou, třeba a, uh, budou třeba i záporné ceny. Bude, nebo takhle, když bude. Když nebude svítit, tak je to perfektní a jako oni to sice mohli získat víc, ale, jako tohle. ale když by hodně svítilo, hodně foukalo, a budou záporné ceny, no tak oni můžou svet s výkonem, jako koupí to za ty záporné ceny, ještě dostanou peníze, a vlastně saturují to, co prodali jako tímhle. Stím. Takže jako ta představa, že ty jaderné elektrárny budou mít s tímhle problémy, tak není úplně realistická. Jo? A teď k té otázce, ty regulace. Takže ty jaderné elektrárny pochopitelně jsou systémy, které mají problém s tím, když se vypne jaderná elektrárna, tak prostě tam vznikají takový problémy jako jodová jáma a takové rychlé vypnutí a rychlé nahození. Ne. Ale řekněme, měnit ten výkon v rozsahu okolo 50% tak v podstatě velice podobné jako u libovolné tepelné elektrárny, protože tam jsou tím hlavním, řekněme, problémem takový ty tepelná napětí, ty napětí, které vznikají se změnou teploty, s tím, jak turbína musí měnit výkon a takovéhle věci. A to jsou teda v každé tepelné elektrárně. A ty moderní bloky třetí generace, tak právě je zadání takové, že by měli být schopni poměrně velice rychle regulovat a přispívat k regulaci. A oni můžou na rozdíl ty obnovitelné zdroje se taky velice lehce vypnout. čili fotovoltaika se vypne. To, že vznikají záporné ceny, je jenom dáno tím, že se jim platí, i když nefungují, protože mají ty dotované ceny, jako, takže muž běží za každou, za každou cenu. Ale se dají jako dobře vypnout, ale oni nemůžou vyjet nahoru. Takže řekněme ten temelín nebo ty budoucí dukovany, tak můžou běžet do 100 MW míň oproti maximu a v případě potřeby můžou na jedna horu, čili můžou přispívat k té regulaci a můžou za tu podporu té regulace si nechat platit. Takže v tomhle případě to, že ten blok je nejlépe, když běží na 100%, je dáno z ekonomických důvodů a ne z těch provozních, že by to nějak mu škodilo, když běží míní nebo musí jezdit nahoru a dolů, ale z těch ekonomických. A jestliže on to má zaplaceno třeba tím, že se mu platí za tu regulaci, tak ten ekonomický důvod tu není. U nás se uvažuje o čtyřech reaktorech nejenom o tom jednom, ten je nejdál, ale vláda říká, že by ráda čtyři reaktory, což je asi logický, vzhledem k tomu, jak se budou odstavovat fosilní zdroje, něco je musí nahradit, budou se odstavovat časem i ty jaderní elektrárny, takže i to asi nebude úplně stačit do budoucna, ale je to reálný, je vůbec reálný postavit tolik reaktorů v Česku? Já si myslím, že to je stejně reálný jako postavit tolik jako větrníku a fotovoltaik a, a ty akumulace, která by měla nahradit a, to, co ta, dodají ty jaderné zdroje. A, jako tady bych a, možná ještě zmínil jednu věc. A ono, když se mluví o těch cenách, tak se velice často zaměňují a neodlišují ceny za to samotné postavení toho samotného objektu a řekněme, cena, která se platí za financování. Jo? To je ta overnight že, price, je ta za to postavení přes, a pak tak, je přesně je tak. Ještě tak. Financování. Stejně jako, že jo, pochopitelně, když já si objednám jako, nebo uvažuji o tom, že si nechám postavit barák nebo budu, tak prostě mluvím vždycky o té ceně za to postavení, tu overnight a řekněme cenu hypotéky a všechny tyhle ty věci jako ne úplně řeším, protože pochopitelně i řešení toho z toho průběžná platba a v té době už řekněme z velké části už ta jaderná elektrána bude fungovat, takže bude do... jo, prostě tohle je řekněme daleko složitější a když by se stejně uvažovalo o těch cenách řekněme těch obnovitelných zdrojů nebo velkých třeba těch větrných farem, které se staví v Německu, tak se dostaneme jako k číslům, které jsou které nejsou uh, lepší než, řekněme, těch jaderných zdrojů. Čili uh, ty finance, které za to zaplatíme, reálně, tak jsou uh, takové, že jsou srovnatelné s jinými zdroji a, řekněme, i uh, lepší, když to beru z toho pohledu, že to bude fungovat těch 60 nebo více než Takže 60. Takže akorát let. se to jinak počítá. Uh, Akorát je problém ten, že vy potřebujete tu investici udělat velice rychle. To je ten problém. Musíte si na to hodně Nemůžete to průběžně, protože větrníky pochopitelně můžete stavět stejně jako ty fotovoltaiky postupně a začne to dodávat už, řekněme, s těmi prvními dostavěnými, pokud je propojíte ze sítí. Takže to je ten zásadní rozdíl. A pak, řekněme, i to je ten rozdíl mezi tím finančním modelem, který je investorský a tím finančním modelem, který je, řekněme, státní nebo, řekněme, taková ta rodinná firma, kde hledí na to, že třeba za 100 let to budou ještě pořád využívat a prostě ten, nechcou to mít tu návratnost za 10, 20 let. Dobře, a kdybych se na to podíval jako like z jiného pohledu a podíval se na všechny projekty v Evropě které se uskutečnily od těch 90. let, tak se neuvěřitelně protáhly a neuvěřitelně prodražily. Není tady jeden případ, kdyby se to nestalo. A kdybych položil tu Michalovou otázku z tohohle pohledu, Francie chce stavět, investovat, Poláci chtějí stavět jaderné zdroje, na Slovensku se to bude dostat. Zemí jako je Česko je hodně. Je kapacita v odbornících, ve firmách, které by to dělali v množství ocely, já nevím. Jo, je vůbec kapacita, aby, aby to bylo realistické? Takhle. Teď možná jako, tady jste řekl, jako, že v Evropě se teda všechny stavby, které byly, se prodloužily. Takže, které stavby to byly? Mochovce dejme stranou, protože to je dostavba bloku, tak, který. Fi Finsko, a mělo Finsko to ne, Finsko, nevyslovitelné Finsko bylo. Takže teď já, teď já říkám, ře... ano, Finsko, Olkiluoto. Francie, Flamanville. Velká Británie. Velká Británie, Hinkley Point, tak to, to se staví a řekněme, má to Už jsou spoužení. na cenách, které jsou úplně... C ceny, to je trošku něco, něco jiného, ale e, zase ty ceny jsou dány e, malinko tím, jak, jak je nastavený ten finanční model. Ale teď já jenom jako řeknu, čili to je v podstatě problém jednoho jedno stavitele a jedné firmy, a ten problém do značné míry vznikl jednou důležitou věcí. Že šlo o první blok tohoto typu. A druhá věc, když to francouzi stavěli jako velice rychle, tak stavěli ty bloky ve dvojicích a stavěli to čistě ve Francii. Teď to je tak, že oni stavěli jeden blok ve, ve Finsku, jeden blok ve Francii, dva bloky v Číně, a dva bloky v, v Velké Británii. Čili každý byl v jiném státě u jiného jaderného regulatora a s jinými pravidly. Čili tam obrovský problém byl, že v podstatě tam nebyl žád, jako velice, řekněme, omezená možnost přenosu těch zkušeností a všech těch věcí. Druhá věc, jak jsem říkal, je, že tam chyběly odborníci, svářeči a hlavně technologové, že hrozně dlouho se v Evropě nic takového nestavělo. To je vidět i na tom rozdílu, jak to bylo v Číně, kde v Číně sice taky problémy byly, zdrželo se to něco, ale jako vzhledem k tomu, že ta Čína naopak zase ty lidi, kteří stavěli tyhle ty velké infrastrukturní projekty a i ty jaderný, tak tam měla a všechno tohleto, takže tam se to postavilo poměrně rychle a jako funguje to funguje to dobře. Takže tohle je jako problém, který, který, bylo třeba vyřešit a to má jako ty reální. Takže když se to začne v Evropě stavět hromadně, začnou se přenášet ty zkušenosti a podobně, tak se to by mohlo, neříkám, že se to, že se to povede, tak by se to mohlo dostat do stádia, kdy to bude jako v té Podobně třeba jako v té Francii, jako v těch se to naučíme jako před 50 letech. Přes, přesně tak, že začneme to. No, tak ono to je právě, právě třeba optimistická právě vize. I třeba ten, Pochopitelně je to optimistická vize. Pochopitelně my uvidíme, jak třeba nakonec ten inkli point, jaký nakonec to zdržení bude, jaké, jak, jak to tam bude s tím, jak to bude ze sizable, do jaký míry se ty skunešenosti přenáší. A ono u toho inkli je vidět, že ten druhý blok se jim daří stavět rychleji než ten první. Takže jako zdá se, že ten přenos zkušeností tam funguje. Uvidíme, jak to bude v tom size well. Modulární reaktory. Budoucnost. Budoucnost. Existuje to. Uh, Má se stavět jeden v temelíně, mimochodem. Uh, takhle, takže <laughs> k tomu se dostanu. Takže dobře, takže začněme od nás, když se tím temelínem. Uh, takže proč... Uh, proč e, malé modulární reaktory. Jsou dva, dva důvody, e, proč se o těch malých modulárních reaktorech uvažuje. Jeden důvod je zlepšení toho finančního modelu, čili že by se to v těch modulech stavělo a velká jaderná elektrárna by se postavila v modulech, které by už nabíhaly v době, kdy e, teda e, ještě ta investice celá není, e, není řekněme, realizovaná čili hlavně jako pro zlepšení toho finančního modelu. To je věc, která je důležitá pro Spojené státy. A řekněme, pokud vezmeme malý modulární reaktor NuScale, tak ten je, řekněme, projektovaný právě pro tohle. To je třeba, on má mít těch větší počet těch modulů, a čili velkou elektrárnu postavíte modulárně. To není pro nás. A teď se dostanu k té druhé, Otázce, kterou by ty malé modulární reaktory mohly řešit, tak to je náhrada těch decentralizovanějších zdrojů elektřiny a hlavně tepla. Takže to je přesně to, co i my potřebujeme, a to je, řekněme, proniknutí toho jádra do té decentrálnější oblasti. moc, protože ty malé modulární reaktory mají výkon okolo, řekněme, 300 megawatů, ty, řekně, o kterých se mluví, takže to není nic, nic tak úplně malého, ale měli by opravdu nahradit, nebo mohli by opravdu nahradit ty uhelné elektrárny a teplárny, které potřebujeme zavřít. Takže to třeba ty Dětmarovice, že jo, to je, co se prunéřov, se uvažuje, uvažuje se třeba, že by Skočíme do toho jenom, vrátíme se pak k Michalové otázce, jestli to existuje, ale pokud se nepletu, tak to není jako nějaká nová myšlenka, už za komunismu v Praze měly být dokonce dva nebo tři takovéhle, pokud si dobře pamatuju ty plány, ale teoreticky to zní skvěle. Na druhé straně, já jsem v životě viděl jenom od Rolls-Royce takový krásný obrázek, takového zeleného kopečku, taková, <laughs> taková vizualizace, jak krásně vypadá modulární reaktor, ale vlastně nikdo to ještě nikdy neviděl. No, takhle zase malé reaktory byly, protože všechny ty, co jsou, teď, teď to, to, jsem nemyslel, protože ten není jednak můj, protože já jsem v ústavu jedné fyziky okay. a to je v centru výzkumu řeš, jako jo, ale spíš jde nebo tohle, co to není energetický, energetický zdroj, ale ty malé reaktory, všechny reaktory začínaly jako malý, stavěly se třeba 100 MW, jako pak, a pak se zvětšovaly. To, že se zvětšovaly, tak byly hlavně ekonomické důvody, protože ta cena roste daleko pomaleji než ten výkon. Takže to je ten důvod, proč se dospělo k těm, řekněme, 500 MW dukovanským nebo 440, že jo? a pak k těm tisícovkám, a teď jsou to i 1700, jako je to EPR, -ko, protože prostě tam je ta, řekněme, zlepšování té ekonomiky jako s tím růstem toho výkonu. Ty malé, tam je to podstatný modulární, takže oni předpokládali, že ano, ta ekonomika bude mít trošku problém, protože ten nižší výkon vede k tomu, že pře, na tu vyrobenou jednotku to bude, to bude trošku horší ekonomicky, ale my to zlepšíme, nebo bude to kompenzováno tím, že ty komponenty budou, řekněme, natolik malé, nebo budou, bude moci většinou se udělat v továrně a řekněme, na tom staveništi se to jenom, jenom spontuje. A druhá věc, že se budou moci využít v té decentrální oblasti, kde teda se ty velké jako využít nemůžou. Může to být blíže měst nebo neúplně blízko a podobně. Takže uh, že to bude řešit se touhle s tou oblastí. Takže a ty úvahy, jako co byly třeba za komunismu, tak ty představy byly, ano, bude se to zmenšovat a bude to moci být blíž, ale pak se ukázalo právě, že ty ekonomické důvody vedou k tomu, že to takhle nefunguje, čili ta ekonomika. A ty, řekněme, malé modulární reaktory a to, na čem se teď pracuje, je prostě uh, zajistit, aby uh, opravdu ta ekonomika takhle fungovala, aby oni mohli jako, řekně, ekonomicky konkurovat těm velkým reaktorům a řekněme i jiným, jiným, typům zdrojů. A teď se dostaneme teda k tomu temelínu no a těm typům. Takže ten důvod, jako proč, řekněme, se uvažuje, že ten první, Český malý modulární reaktor by se stavěl v temelíně. Není ten, že tam by byl potřeba, ale je ten, že tam je jaderné staneviště, hmm. čili Jednodušší je to lokalita. Kopírování. A tím pádem tam by se hmm. postavil prototypový zdroj, který by byl zároveň i školním zdrojem. A postavil by se rychle a zároveň by se udělal mustr, na stavební povolení, licencování a podobně, který by se mohl potom jako využívat jako pro ty, tu výstavbu v těch lokalitách. Nemá cenu pro Českou republiku postavit jeden malý modulární reaktor v Temelíně. To má cenu jedině, když potom postaví, řekněme, 5 až 10 bloků někde, někde jinde. A teď ještě, protože se uvažuje, Čes teď zúžil, řekněme, ten počet těch uvažovaných bloků na 4, že jo, je to, to G, Hitaši, to je jediný ten Varnej, pak je tam Westinghouse, pak je tam EDFK a uh, Ježíš, to, co co jsem teď uh, neřekl, ještě, ještě jednu pak si vzpomenu. Korejci, korejci. korejci. ne? Korejci tam nejsou, ne, ty nejsou teda ne, v té diskuzi. Čiže, říkal jsem Westinghouse, EDFK, či Hitaši. Ten Nuskey asi, asi? Ne, ne, Nuskey se. Ne, uh, se oso, osobně si myslím, že ten není vůbec. Jako ten není vhodný, protože to je postavit velký reaktor pomocí modulu. A to, co my potřebujeme, je postavit, řekněme, nebo stavět ty uh, v uvozovkách malý, protože, jak jsem říkal, to má, uh, když si vezmeme, tak jo, Rolls-Royce je ten uh, poslední. A ten Rolls-Royce 500 MW, takže to ten, není ten je skoro 400, 470, 470 Oni už teď mají 470 MW, uvažují. Uh, takže to je skoro jako dukovanský bok. To je skoro pro nás až trochu moc velký. Mně třeba z toho hlediska se nejvíc líbí ten uh, reaktor EDF, který uh, by měl být složený ze dvou modulů které by měly 170, čili dohromady je to 340, což je podobný těm, těm ostatním. Ale jako ty dva moduly, dva reaktory by jednak mohly velice dobře reagovat na to, jestli je větší potřeba tepla nebo elektřiny, mohly by jako zapadly by lépe do toho systému, řekněme, té regulace sítě a podobně. Takže jo, takže to třeba tohle zase na druhé straně to EDF je tam trošku přifařeno, protože je to EDF, protože většina ty tři ostatní byly vybrány proto, protože jsou nejdál v tom projektu a řekněme je i nejvíc států, které už uvažují reálně, že by je někde postavili, kdežto to EDF to teprve jako naskočilo a to začalo na tom pracovat, takže to je tak jak trošku já, ta, ale řekněme uvažuje se o tom a teď k tomu, jestli jsou nebo nejsou. I ty modulární reaktory, tak už se některé budují. A v tomhle z toho ohledu, my jsme úplně na začátku mluvili o Číně a o tom, že je v některých aspektech hodně vepředu. Takže v tomhle směru, jako tenhle ten typ malého modulárního reaktoru, jako by měly být ty, o kterých uvažuje ten ČES, což jsou ty, buď ty tlakovodní, nebo ten varný reaktor, tak takovýhle typ teď se dokončuje v Číně s výkonem zhruba okolo 100 MW a měl by být teda dokončen v roce 26. Ta výstava pokračuje jako velice, velice dobře a my uvidíme, jaká bude jeho ekonomika. Čili uvidíme, jako jak reálně bude pracovat jako tenhle ten typ reaktorů, jak se bude v Číně stavět a podobně. Já jsem říkal, že už nějaké jsou spuštěny, Číňané spustili takový, to jsou zase takový ty pokročilé malé modulární reaktory, které nejsou ty tlakovodní nebo podobně, takže oni mají vysokoteplotní Reaktor chlazený heliem, který by byl zase vhodný třeba pro produkci průmyslového tepla a podobně. Takže ten už funguje, oni ověřují jeho ekonomické parametry a zase uvidíme, jestli ho teď Čína začne hromadně stavět, tak vidíme, že se to osvědčilo jestli Čína začne hromadně stavět ten svůj malý modulární reaktor tlakovodní, tak zase uvidíme, že to funguje u nás. Zatím je to tak, že všechny ty projekty směřují, řekněme, do začátku 30. let, kdyby teda mohly mít první prototypy a mohly by, řekněme, začít nabízet ty komerční, komerční typy. A to, co je podstatě, já jsem říkal, v tomhle z tom ohledu není, protože oni vycházejí z těch zkušeností, které mají s velkými reaktory, Rolls-Royce zároveň využívá zkušenosti, které má třeba s těmi ponorkovými reaktory a podobně, ale to, co je to podstatné, je, jak se to podaří udělat s tou modulárností, s tím typem výstavby, s licencováním a s tou ekonomikou, a ta ekonomika je velice silně závislá na tom, jestli je dostatečný počet zákazníků, protože ta modulárnost a sériová výroba jako začne mít smysl a začne mít ten, řekněme, ekonomický vliv jedině v okamžiku, kdy se staví určitý počet těch zařízení. Takže oni potřebují teď získat dostatečný počet, řekněme, zákazníků, kteří by o tom reálně uvažovali a zároveň jako vyladit ten projekt tak, aby to i z toho ekonomického hlediska, aby věděli, kolik potřebují těch zákazníků, jako jestli to má smysl pro tu třeba pro Evropu. A i to je třeba důvod, proč si myslím, že pokud jako Evropa bude ty malé modulární reaktory využívat, že to bude poměrně omezený počet těch typů. Jo? Že, protože potřebujete mít Uh, určitý počet, který se, uh, který se postaví. Tak jo, tak uvidíme, jaká bude budoucnost. Vypadalo to docela optimisticky, tak začínám věřit, uh, oh, Je, to, je že to, se to, to, stane. to rozvoj, <laughs> Je to otevřené, ale ne, co... jak říkám... Uh, Nic jiného nám nezbývá. Uh, já bych to taky tak řekl, protože uh, já jsem tady říkal několik, třeba tu Čínu, nebo ty ostatní rozvojové státy, Indie, jako Rusko, tak uh, bohužel z našeho hlediska bohužel se v této oblasti dostávají jako docela i před nás. A pokud Evropa teda myslí teda tu, ten, to, že chce být nízkoemisní a zároveň průmyslová konkurenceschopná, a mít dostatek elektřiny třeba na tu umělou inteligenci a i na ty elektromobily, jak furt o tom mluví, tak v podstatě bez toho jádra jako se neobejde. Bez toho jádra jako součásti toho mixu, čili to není jediný samospásný řešení, ale je to prostě velice důležitá součást toho mixu, která by se měla v těch geografických podmínkách, kde prostě ty jiné zdroje e, nejsou nebo jsou problematičtější, tak by se měla budovat. Tak děkujeme vám za rozhovor a mějte se hezky. Děkujeme, že jste přišel.